vážení cestující. Osobní vlak číslo 25019 společnosti České dráhy ve směru Temelík Městec odjede od prvního nástupiště z první koleje od staniční budovy. Pravidelný odjezd 16 hodin 16 minut. Gratuluji se nádražní budovy. Omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 893 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Praha-Smíchov, pravidelný příjezd 15 hodin 55 minut, který dále pokračuje ve směru Staré Město u Uherského Hradiště, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit.